Nazdar, psychopati, mám po trenolsu, půjdeme udělat hají, aktuálně 3:45, vzal jsem si kulíšek, protože mám rád, aby mě měl mozeček v teple, viď Anži? Jo. Tak. Tam jdeš ročí. Nicméně před chrapondosem mě volá Šárinka, odpolko, zřejmě zajdeme s Pavlinkou Žánem Renem, ještě za ní a ještě do bytu, protože vám řeknu do bytu k Pleposovi. No, čau, čau, co pak se děje? No, velký pruser. Ježiši. No, ani se nepřeji vědět, jaký. Hele, podívej se. Já jsem u Pepíka nechala stříbro, nechala jsem tam věci. Dobrý, věci vem čer. A stříbro jsem chtěla. A Monika mě dneska napadla, že jsem píča a kurva, která to po něm chce. Ty jsi tam byla? Ne, nebyla, já jsem mluvila s Pepíkem. Co? Já jsem mluvila s Pepou. Telefonicky? Ano. No to já nevím, jako to stříbro, nebo jestli tam máš, nebo nemáš, to jako... No, ale jako měla jsem ho tam a Pepa o tom ví moc dobře. No. Měla jsem tam dvě stříbrny, náušnice, nějaký náhrdelníky a tohleto. On o tom moc dobře ví. No a on ti to nechce dát, nebo co? Ne, on mě řekl, že on neví, kde ona to zase zašantročila. No tak to z nich už nedostaneš, Šárinko. A co já mám teď dělat? Nebo to byly všechno dárky? No jo, ale já nevím, co máš dělat. Jedině dát na policii, já nevím. Oni, já si to no. Nekupovala. Jo, ale oni řeknou, to tady není, tak jako, jak se to vyřeší? Já nevím. Hm? Takže já jim to můžu říct a on mě řekne, hele, já nevím, kde to je a co jako mám dělat. No to já nevím, ale ještě jako, prosím tě, jako já nevím, fakt nevím, jako... No taky nevím, Šárinko, měl jsi to vzít, když se s ním stýkáš, s tím Peposem poměrně často, stýkáte se u nádraží, u Albertu a tak dále, tak proč jsi to nevzala dřív už, Šárinko, proč jsi to nevzala dřív? Ale já jsem mu to říkala. No, teď já nevím, jak dlouho tam seš u toho Jirky, 2 měsíce, stýkáte se, tak mu máš říct, dej mi to, ne? Když naposled jsme se potkali... No, a co on? No, že nevím, kde to je. No, tak tím pádem to je pase, tím pádem se s ním rozluč, Šárko, to je jasný. Ty vole, to byly všechno dárky. Já vím, no, tím se rozluč, zřejmě to asi prodal, je to možný a... Ježe, víš, co jsou dárky? No já vím, ale to je, hele, on řekne, tady nic není, nevím, kde to je, ty řekneš, že jo, to je tvrzení proti tvrzením, a jak se to bude řešit? Ty to, no, nej, já vím, to nejde, to nejde. Já tomu rozumím, tomu. To nejde, zákonu, to nejde. Nemoji. Jinak teda Monča tam má úplně levý oko, úplně na ní nevidí, tvrdí, že upadla. Aha. Ale normálně má úplně celý zavřený, ale absolutně, ta úplně to má zavřený, víš, a hnisí z toho teče. Doktorovi nechce. Já jsem si na tebe vzpomněl, Šárinko, jak se ti smála, když byla ty zmalovaná. Tak trošičku asi karma je zdarma, víš? Víš, jak se ti smála? No. Takže teď tam sedí a já jsem říkal, pojď doktorovi a ona neže nejde. No, já teďka jdu tam po doktorech, člověče, protože u nosu se mě udělala taková boule hnisavá. No. A tak doktor se mě ptal, jestli jsem nedostal předržku. No. Jsem říkala, že jo. On říkal, no to je od toho, že jako prostě se to usadilo jako, protože se mě neudělala ta mutřina, že jo. Já jsem neměla pod... No to už je 2 měsíce, že by se to po 2 měsících jako projevilo? No, já už to mám měsíc, tu bouli. Jo. A on říkal, jako, že se to usadilo pod tím, no. A tak teďka budu čekat, až to praskne a začne hnisat, no, nic jeho nezbývá. Tak uvidíme, co Monča bude mít s tím okem, taky to možná praskne a vyhnisá. Nebo jestli budu muset jít na řezání, jako mě to říkal doktor, ale až počkám ještě chvíli. A zatím to vypadá, že to možná praskne, no, snad. Nevím. No, Šárinko, já si tu lehnout, půjdu tam nějak odpoledne, zkusím se na to přeptat a dám ti vědět, ale myslím si, že to je pase. Nechceš přijet za mnou? Čiže to, Šárinko, ne, to já jsem fakt jako dneska nějaký i přešlej, ale nějak se domluvíme. No. Tak jo. Jo, já si teď lehnout. Jo, tak jo. Maminku. Dobře, tak pa, čau, ať se daří. Čau. Takže jste slyšeli nějaký stříbro, to si myslím, že píplo se tak jde. Já jdu chrapos. Halas.
A máme tady Dallas, kdy mi před chvilku volala Eddie ve stylu. Já už vůbec piju. Ve finále jsme se téměř nic nedozvěděli, ale scháněla nějakého člověka a já údajně jsem kompetentní, abych ho sehnal, protože mám konexe. Tak, ano, tak. Jinak teda na páteček, že by přišla, ale zásadně vyžaduje mléko a kefír. Já bych si dala radši rum teda, ale když chcem mlíko. Počkej, a co kdybych to fakt vzal? Já bych to vzal. To musíš. Jsem zvěšivý, ne, je to, že jo. Myslím, že ty tady opatrně víš, jak to naposledy dopadlo. No jo, tak jsem... Ano, ano, ale už. Nepráskej hned. Milý baron, má přes mlíko. Mě vyplynula. A ona se jako napila, že jo, jako musela, jo, ale... Tak? Jo. Stranek? Nemůžeš jako ne, specialistku, mám, že Pavlínka nosí pánské trenky. Tak to jsme řekli ne, jenom na oko. Jo, na oko. Nicméně jdeme teda za Mončou, která mě psala opět z nějakého telefonu. Nebo z telefonného čísla. Kam jdeš? Z telefonného čísla. Že jestli se stavím, ale jo, ať nevolám. Takže uvidíme, zda teda půjde k doktorce. Jinak mě volá Šárinka. A opět jsem se vybavil prasečí škodolivý smích Monči, trošku víš? No já úplně vidím ten její smích, jo. Jak se chytá. No a Šárinka požaduje nějaké stříbro, které údajně má tady u plaťáka. Takže to zjistíme. Jinak zítra jeden jde a bere kdo? Je a jo. Je. Páry. Jo. Vánoce. Aj. Jednodenní. Ano. Haleluja. Bažiny. Strašidelný. Ale tady nějaká tma. Bažiny. Nic, prostě zkusíme nějakým způsobem sdělit ti naše, řekl bych, myšlení, myšlenkové pochody, že by bylo lépe, aby tam šla. Ano. Prostě pokud ne, tak jako co mám dělat. Dál se s tím už asi nebudeme trápit, ne? Zvoním. Ano, cink, jestli Pavlínka na ní zapůsobí. Musíme zkusit dát psycholožku Pavlínku. Juky, čuk, jste doma? Jo? Máme tady Pavlínku a Alešosa, jestli můžeme vstoupit ti. Pavlínku, no. Představ ti telefon, máš ho krásně dobitý. Máš ho krásně dobitý. A jde s tebou trošku pohovořit, co vymyslíme s tím okem. Čau. Jestli se to nějak lepší... Aleši, nesvíte na mě, prosím. Jo, tak jestli to nějak lepší... Já jsem ti za powerbanku nějak se to dobilo, ale ne úplně doplnej. Nevím, nějaká marná už. Co se ti stalo? Marná, to potřebuje celý den. Jo, ale já jsem to nechal... Vybavuji si, co se ti stalo? No, že tam je něco... Máš to špatně? Pavlínka za to přišla, protože já jsem mi říkal, to že... Včera, mi to včera kluci říkali a... No, je to hrozně. Jenom než zapomenu, volá mě Šárka a chce nějaký prý stříbro, že tady má. Však hovno, že dneska tady volá kunda. Furt otravuje a tě táhne za Jirkou. Já ti jenom říkám, že mi volala. Lže, to musíte vy mezi sebou. Jo, a že Monča, ty si poslala teda někam asi do prdele mi máš. No, co? Ona ji napadla po telefonu, začala ji nadávat. Jo, a pojedeme do té nemocnice? Jo. Pojedeme? No, konečně se rozhodneš. Jako, ale jestli tak jdeme hned, já musím do práce. No. Já nemám 180 minut čas. Jestli chceš jít do nemocnice, tak jdeme hned. Já pak musím do práce, víš, Pepo. Já vím, no. Jestli chceš jít do nemocnice, ať jsem tady byl ráno, a na to jsem měl ráno čas, teď už tolik času nemám, tak jdeme ale hned. Jdeš, ale hned. Tak se ustroj, ale jako fakt jako hned. Můžu si ubalit? Ne. No, teď jdeš, jestli jedem do nemocnice. Ty jsi nechtěla jít ráno a já jsem na to měl čas. No, ale a tam zůstanu sama? Když měl s náma Pepa ráno. Já jsem šel po práci, že půjde s náma Pepa, je to tak, Pepo? No, říkal, že půjde s náma. Jestli chceš jít, já jsem nečekal, že teď si to změníš, tak pojďme hned. Tam do toho těma rukama. Teď už to bude zase pohotovostní jakoby služba, poplatek a tak dále. Mohlo to být ráno vyřešený, ale OK, tak jdem. Mončo. Jinak, jdeme hned, já teď nemám čas teď tě přemlouvat, jak to bylo ráno. Tak se svihni, jdeme. Maria, co já jdu, nic nejdu a ti... Jdu, proč se mám bolo teďka, že jdu. No a co ta změna, že se nám nešla? Bunda a pojď, nemáš
ruky si zatoužil. Tím pádem vás tam odvezu a já budu se do práce, musím tam pak Monču nechat a pak nevím, jak to teda vymyslet. Musím zpátky se dostavit nějakým busem. Jsme pořád dospělí lidi. Budete pak muset zpátky busem. Pořád jste dospělí lidi, to, ale takhle nemůžu nechat. Jo, máš tam bundu pro ní. Jo, protože já musím do práce, víš, tak já jsem nečekal, že najednou si to rozhodneš. Když já ráno jsem nabízel, 150krát jsem přemlouval, tak jdeme. Já jsem říkal, že ti budu volat, ať přijedeš dřív. Ale víš co, ráno to bylo tak, že jsem přišel přeparkovat auto a Monča nechtěla. Dobrý, tak jsme bodky a jdeme. No, opravdu ale, jo, protože ale když musím tak do práce. No. Tak ale to musíš dělat pohyby. To si vem boty, jestli jdeš a jdeš, jako když budeš sedět, tak to já na to seru. Vem si boty, mám tam bundu, mám tady auto nahoře, musím tady přeparkovat. Tak si vem boty, Pepo. Máš na sobě, trošku něco, aby to bylo čistý relativně, mám tam, že jo? No, když mám boty, jo? Jo. Takže už to cítíš, že to je na hovno to oko? Jo. No, já jsem to už říkal ráno, Mončo. Jak jsme tady byli poprvé, už jsme tam měli jet. Mělo to být už hned. Teď už je možný, že nevím, nechci tady říkat nějakou diagnózu, nejsem doktor, ale jako oko se má řešit co nejdřív. Tak Mončo, vem si boty a jdem. To znamená, já tady jdu přeparkovat. Jo. Já jsem na to parkovišti. Přišám bouře už duch. No tak pojď, pojď. Konečně rozumím. Jdu přeparkovat, jo? Tady jo. Budu stát nahoře, protože já parkuju tam zádu. Jo, jo. Jo, tak jestli paminko pak to doprovodíš, nebo Alešos. No. Budete tady třeba spolu, no. Alešos? Takhle kameru Alešos. Jo. Pojď Alešo, si to, už jste natáčet a já jdu teda pravou to přeparkuju. Jo. Takže jsou plány změněné, nepůjdeme teď do bytu a tam je odvezeme a uvidíme dalas. To se to vůbec vypadá na hovno, ale víš, to jsou takový, vole, bychlo asi tu dokola. No jasně, no. No, nešavej se na to, nešavej se na to. Už to nejde, ale ještě vezmi cigaretu, já tě vidím ještě. Až vylezeš z baráku, nedostaneš cigáro, jo? No kdyby si jela včera. To už je kdyby byli, nezůstaneš v nemocnici. Určitě v této době nezůstaneš v nemocnici, buď si jistá, daj ti mastičku, nějaké, nesahej si tam antibiotika a pojď. No, neboj se nic, pojď. Ale já si chci ještě ubalit. Ne, dostaneš cigáro, vylezeš, teď dostaneš cigáro, pojď. Nebudí jak má. Právě. No, protože Aleš fakt nemá tolik času a je jediný Moni. Řidič teďka v tuhle chvíli. Šel přeparkovat auto kvůli tobě, tak jdem. Fakt, Moni, jdem. No, na nohy. Jdem. Ještě nemám boty. Ježíš, ty nedělej, nedělej tu. No, mám pít. Jo, někde. Tady vidím, tady máš, tady vedle. Tady vedle. Jo. Teďka jsem přisáhla. No, nevím, pozdě. Nechlastej teďka. Ne, já jsem nechlastá, tady seš ty. Kvůli tobě to udělal. No, to dobře, ale trošku je na sebe, jo? Protože tě budu ošetřovat, ať... No, ať ti můžu dát nějaký ty, víš. Náhodou, aby jsi neměl zbytečný... Dobrý, štěch. Už jdem. No, ale máš boty? Já vemu dalších 90 korun. Dobrý, já mám dám. No? Tak jdem. Tak. Jdem. Bundu máš to, tu dostaneš. Co potřebuješ? Akorát zamknu. Jdu. No, pojď, pojď. Držíš to takhle. Co to máš, Moni? Jo. Co to máš? Roušku, voňavku. No, roušku. No, já to jsem se neměla sedět den. Aha, no to oni se tě umejou už. Co? Že se tě umejou. Pojď den. Oni nebudou koukat na to, jo. Jenom na oku. Právě. Pojď, ať se ti dají nějakou tu. Už jsi na noha. Pojď, protože jako, no, nevím, kdo za tebou ještě znovu přijde, aby ti pomohl. Nešahej si tam. Nešahej si tam, no. Proč? No protože tam máš špinavý ruce. Furt, furt do kola, jak malý. Jdem. Toto jsem nečekal takhle, že to dopadne teda. Díky Palvince jde teda. S náma by asi nešlo. Kdyby šla s náma hnedka včera, slyším tě? No, kdyby šla s náma včera hnedka, že jo? Ano, roušky, roušky. No. Vzala jsi tu roušku? Nemám, to ještě nemá. Do prčic, nemá roušku. Jo, pojď, tady někdo pojď, přijde. Pojď, oni tam mají. Smradu. Jdeme. No, dobrý, tam stačí. Jo, super, jedna rouška je. Pepa má roušku? Dobrý, Pepa má roušku. Pojď, učí. Láska, dej cigáru, prosím tě, ty munice. Jo, tak mu drž kameru. Kameru, aha. A my už jdem. Musím svítit do ksichtu, jo. Jdeme? No. Jo, čas.
Mamíko, akurát tak tě ocho svítit. Jo, já ti budu svítit, jo? Tady na to si do kapsy. Ne, do dám si to, cigáro si chtěla, ne? Pojď, ježiš, Moni, a ty jsi nevidíš, to? Moni, ani. No, pojď. Ty nevidíš normálně, to vpadne. Prosím tě, Pepo, já nemám takovou sílu, musíš Moni vzít. Jo, ona se, jo, Pepo, hele, prosím tě, vemi. Ona se mi kymácí a já nemám takovou sílu. Jsem to otevřel nějakým způsobem. S tou výskočím páteři, mám to. Právě to. Jedna už ty to jo. Mohla mi to. Jo. To je dobrý, ráno. To je jedno už. Jdeme, pomalinko. Pojď normálně, krok za krokem. Ty jsi úplně nějak mimo. To nevadí, pojď. Do nemocnice jdeme. No já jsem se... ale tady. Jo, takhle. Já ti svítím. Pepa tě drží. Drží, jo, Pepa, prosím tě. Nevím. Jo, snažím se mi svítit taky. Jo, tak. Ježíky Maria. To je dobrý moment. Tam bych jo, za mnou, furt za mnou, jo? Tady, opatrně tady. Jo. A v klidu by to bylo včera právě, víš, že jsme měli čas. Už ne. No, teď už to je jedno. A není to jedno, ale to ještě už je vyřešené. A to je tečka. Svítím, svítím, svítím. Svítíš? Ne, ty jí to svítím. Opatrně, pomalu. Vám budu muset zase pomoct, na to vidím. Dobrý, dáš to? Poleťáku dáš to? Jo. Pomalu, pomalu. Aleši, ty si myslíš, že ti bude. Já pak ti dám, neboj se, jo, než to. Už jsem ti dával. No, ale jo. Dám ti znova, neboj, v klidu. Hlavně dojdi do toho auta. Já nechci ještě se kopec. Ne, půjdem tady okolo. Jo. Ale zám. My to obejdem, Aleši, jo? Jo, jasně. A budu asi tak dobře, tak se ji posadíme. Jak to dáme? Dáme Maronu středu. Jak to je daleko, tak když se budeme obcházet? Dáme dopředu. Já to nedám. Oni mě tam nechají. Prosím, Moni, tak si ti tam nech, nebuď jak malá. A co? To se mnou přijde nikdo. Ale přijde, neboj. Já nevím, tady, že tady jdou okolo, tak... Nebo já to nedám. Já už nemám na to silu. A tady to nevídeme? Jo, ještě chvíli. Ještě tady. Ne, tady ještě? Ještě za tím kartonem tady někdo krásný. Ještě. Ne, ještě. Tady, když ji vemem. Nech to, ne. Moni, pojď, prosím tě. Teď řeš karton. Tady to urzáš. Ano, je to připravený? Jo, pojď ti to, asi to. Pojď ti asi vzít, nebo já nevím, ty to... Tady, nahoru. No, nevím. Tady nahoru, no. Tady. Vyjdeš to, půjď. Vozíme to připravené. Byla cesta. Jo? Ty jsi něco pila, Mončo? Pila jsi? Asi, já pár kníma. Jo? Ne, teď jedeme. Aleši, musíme jet, Mončo. Až tam budeme, tak potom si zapálíš třeba venku. Jo. Oni ještě odbavějte. Ne. Jdeme do nemocnice, Mončo. Ale já si čistečka zapálím. A než tam dojdeš, tak... Ale já musím do práce. Chápeš to? Já tě tam odvezu a mě, vole, teď 5 minut třeba, jako já musím do práce. Kolega má doma děti a musí z mě vystřídat, chápeš? 10 minut. Pojď! Ne, teď nedávaj to, nezapaluj si to. Já to nestihnu, kámo. Já to nestihnu. Zapáli si za 5 minut ještě vezu před nemocnicí. Pojď si sednout. Je to 5 minut, Mončo. Před nemocnicí? Jasně, to je 5 minut. 10 minut. Když tady skočím tady jdeme zadem, pojď. 10 minut. Fakt jako já jsem nečekal, že víš co, já musím do práce. A kolega má doma děti a víš co. Pojď, Mončo, když se pak si zapálíš v klidu. To než se odbaví, to nebude za minutu.
Jasně, ty tam budeš čekat. Tam budeš čekat, musíš se tam jít nahoru, dá se poplatek, musíš se jít na pohotovost, protože tam už je pohotovostní poplatek. Takže to bude, jasně, Pepo, třeba to bude 2 hodiny, rentgen a tak dále. Takže potom já si nafásnu auto a pak se spojíme, jo? Pak se spojíme. Ale jako fakt je, jako mi na hovno čas, Munčo. Je špatný time. Munčo, pojď dopředu, já jsem to dal dopředu. Má nějaký relativně čistý kohouty, relativně. Relativně, jo. To jeden se nemila, no. Já jsem chudáků, ty vole. Vítá si. Počkej. No, to bychom tady byli dozajet. Nic, to už, kdybychom to byli věděli, tak už jsem dělal čistý věci, už jsme byli převlíkat v čistých věcech, Munčo, víš? Jsem čistá. Nejseš, já to pak vydercifikuju, ale... Co? Jsem čistá. Dobrý, tak už to neřešíme, jedeme zdravě přednější než auto, víš jak, to zase jako, ale... Už jsme tě tady, Munčo, přemlouvali včera. Včera to jsme s Alešo jsem... A ráno jsem se tady vracel a ty jsi řekl, že pak ne. Už si mohla vydáme ošetřena. Já se bojím prostě. Dobře, ale tak jako... Vidíš, že to oko je v prdeli, ne? No, tak se o tom přesvědčila, už to neřešte. Prostě oko je v prdeli, vole. Nebo nevím, jestli je v prdeli, ale nejpadá to dobře prostě. No. Nelepší se to. Tak už to vyřeší nějaký doktor. Prosím tě, Pepo, dám ti telefon Moniky. Počkej, ale Pepo má to, kdo bude telefon? Ne, jak si ho u sebe. Mám až zítra, nebo když? Jo, jo? Jak si ho u sebe. Ne, tak to jedno, tak to dáš třeba ke mně. Pepo, ty máš dobitý telefon? Dobré. Pak se domluvíme, až to bude po všem, tak mě prozvoníš. Jo, a já to nějak vyřeším. A to vyřeším, abys tady prostě nemusela jít. Já nevím, jak bych to snídal do dopravy. Říkaj, nejsem pojištěna, Mončo, to teď se neřeší, protože oni tě ošetří. Potom se to požaduje po pojišťovně a pojišťovna tak to bude následně požadovat po tobě. No, takový je proces. Ale ošetřit tě musí. Ale prostě tady je o to, jasně, to není, že máš, já nevím, nějakou popáleninku. Víš co, to není. Ono to už je závažný, aspoň já si myslím, že to je závažný. Já si myslím, že to je jakoby dost závažná tady ta. Když jsme tady přišli včera s Alešem, tak jsme prostě ještě já, furt, jak tě máme přemluvit, Mončo, protože fakt to oko nevypadá. Sama doufala, že to bude dobrý, no. Když jsme se třeba splaskne, ale vidíš, že prostě ne. A ono tam má to teplo, ještě to ti taky nepomůže. Jasně, tam by se to asi mělo chladit, ale prostě no. Jako určitě doktor, že? No. Já jsem mi tam navádl, Mončo, Mlaďko, ne. Hele, to je tak zmasakrovaný oko u paleťáku, že nezlob se na mě, ale... No to je celou váhou. Asi 120 kg. Kolik vážíš, 120 kg? Paleťák? No. Tak metrák máš, ne? To je tak 120 kg, ne? To je jedno, ne? Malinko, to je jedno, ne? No. Jo? Jo? Já vím, že jo. Kdo se tady tak namunil? Oni. Já jsem myslel, to je nějaký vodáč. Ona se koupala. Co si z toho teče? To je nějaký... Jako voda? Voda ti z toho teče? Z toho? Z oka? Já nevím. No? Voda? Voda, voda. Nic normálně. Už se to vlastně tělo se brání a otejkáš vodou, že jako? No, to je jasné. Tam jste nesahli těma špinavýma rukama. To je, tak to vlastně, stalo se to včera v kolik zhruba hodin? To s tě budou ptát přibližně. My jsme přišli večer a to už měla to oko úplně totálu. Takže to muselo být někdy ráno, k ránu, včera. Přibližně. Jsi byl ptát, že jak to oko máš dlouho a tak dále, tam prostě všechno. Jak dlouho to máš oko? Od včera, kdy je ráno? To jo, my jsme přišli večer. No večer to už měla takhle totálně zalepené. Tam byl už večer, to už měla. Takže to se muselo stát, to mi neříkej, se zalepilo za jakou dobu? No, kolik mohlo být? 7 večer. Začínají se tam. 7 večer to už měla v tom stavu a předtím se to stalo kdy zhruba? Já jsem si už vlastně. Včera jsme tady byli, Pepo. Jo, po zdravu. Takže předevčírem. Jo. Jo, předevčírem, že to už jsou 3 dny. Takže v tu sobotu, jak jsme byli. Sobotu. Jo, sobotu. Jo, tak to je v sobotu. Ano, když tam byla hudebnice. To už jsou 3 dny. Moni, prosím tě, jenom. 3 dny. Opakuju, prosím tě, s tím. 3 dny, jasně. No tak potřebuje... Já strach nemůžu někoho urobřit. Já to ti řeknu na vrátnici, krční, oční, nosní, nebo jak to tam je. Tam to dáme řeknou. Tam zajedeme, tam se zeptáme. Zajedeme zadní bránou, já tam přijedu až úplně k tomu. Musíme asi nejdřív nahoru.
tam vlastně zaplatí ten poplatek, jo, regulační, nebo jak se to jmenuje, ten pohotovostní. A pak dostaneš lísteček, tam se nahlásíš a oni tě pak poslou na to oční. To ti řeknou budovu. No, tam zajdeme dovnitř normálně. Až když to mluvíš, co bylo s paní Šárkou. No. A co mě nechce informace o člověkovi, jak se jmenuje, kde To se jenom sní, ty, Pepo. Já nevím, mi volala, že jí nechci dát nějaký stříbro a to bylo jediný. Prosím tě, ona chce ten papír, že se dělá do Slaďáka. Jo, to mě říkal Vokýr, no a to jako... Stříbro tam žádný neměla, ať nemůže. Já ti říkám, co mi volala. No jo, prosím tě, se je furt dokola, to je jedno. To tam dělá to stříbro, to si vzala z batou. Jo. Bude tě to oko? Nebude tě to? Byla, to tam ještě byla. A kde by tam co? No ne, tak se bylo to dopát, že jo. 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 Nemáte se toho, no. Jo, počkej. Jo, jo, jo. Počkej. Co bylo to? Vy se snaží na pesničky? Vytáhni se mi nějaký čistý. Je tam čistý? Jo, tak mám čistý v ruce. No, tak si to malinko můžeš... Tak ty, já tam je to jedno, musím byla rezala kolikrát, tak co? Ne, to tě nenechají kvůli tomu. Ne? Ne, prosím tě. Chodíš, poslych, chodíš. Pokud by ale řekli, že třeba je dobrý, abys tam byla, do zítřka, zůstanu. Tak by to bylo, kdyby tam zůstat. No, protože ono to není žádná sranda, jestli jsi se uhodila fakt. Do hlavy. Jo, oni ti třeba možná jako rengen, nevím, jak to budou dělat, určitě asi rengen. Ale když ti třeba řeknou, bude lepší třeba do zítřka, tady počkejte, jak to bude třeba ráno, tak já pak nemám problém sem za tebou zajet. To znamená, ty máš mobil dobitej. Malinka má ho u sebe. Je tady, no. By ti ho dala, kdyby, takhle to... Aby nefunguje karta, čeho funguje? Já jsem to nezapínal, Mončo. Já jsem ti to krát dobil, já jsem to neotvíral, takže já nevím. Zkusím zapnout, jo? Ty říkáš, že potřebuješ nějaký puk. No, ten tady je. Jo, ale to si budeme... Nebo to bych tam třeba nechal svoje telefonní číslo s tím, že bychom tam tak. Poprosili, že třeba sestřička nebo kdyby se odcházela, že by mi zavolala mě na můj telefonní číslo a já bych pro tebe třeba přijel. Já nemám problém. Ale to se budeme řešit, ale třeba tě fakt dneska pustí, já nevím. Jo. To všechno budeme vymýšlet operativně. Ti řeknu, první ale... První jak ona vybíjela včera, jak jste se vrátili. To bylo hned, no. Tak co bylo lepší od toho? Furt to bylo lepší i to ráno, že jo, jak jsem říkal, Mončo. To už jedno. Ale jedeme teď a budeme to doufat. To potřebuje vyčistit a říct do ní učet. To je ráno od 5 hodin nebo od 4 hodin do ní učet. Říkám, za chvíli je tady, ale jede, ne. No uvidíme, třeba jenom řeknou prostě, já nevím, tohle jako mastičko vyčistí z rengenu a prostě pohoda, chlaďte si to, víš co, to mi dejte třeba, nevím, třeba to antibiotika stačí. Ti dají třeba, třeba jakoby zánět. To stačí. Ale necháme to na ně. To stačí. To by tady musel být Pedro, jediný Pedro, to je doktor. Už jsme tady. Já jsem nějaký joke. Víš, jak jsme tady byli za Pedrem, ne? Za Pedrem. Pedrem. Pedro si chce vrátit asi za týden a chce stan. Ale nechce jít z ulice. Já jsem mu nabízel pomoc, ale nechce z ulice. To stačí. Nicméně teda budu muset jít, jo, já pojedu úplně zadem, já to projedu celý zadem, tu bránou, jedeme až nahoru, tam úplně dozadu, tam vlastně se Mončo musí nahlásit. Čiže já nemám doklady. Nahlásíš to tam. Hlásíš se tam, hlásíš počítači. Moment, já dám stopink, já se jí zeptám. Tak přesně jak jsem řekl, jedeme teda tam nahoru, nahlásit se na tu chirurgii a potom to zřejmě půjde, uvidíme kam to, oni rozhodnou, kam tě pošlou, Mončo. Takže já tady projedu a dáme stopink a posléze budeme vědět, tak se přihlásíme u Neurotrade Bingos.